Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa společně se Šifou z miniher. Čus. Je to po 8 měsících, kdy jsme tady zase spolu naposledy jsme hráli u HC Run a dneska si zahrajeme hru, jakou? Nevím. The Dropper. No, je to prostě Gravity, ale je to na principu The Dropper. Jinak natáčím přes jiný program, než jsem natáčel natáčel tam ty videa, takže snad se vám ta kvalita bude líbit, měla by být lepší a pro začátek tady to video bude takový kratší, ale potřebuji trochu jakoby zjistit, jak to bude vypadat, jak na to budete mít ohlasy a tak dále. Tak jo, vrhneme se na to. Jo, dobrý, tak tohle, tak jako, to je trochu nefér, jako už jsem tam byl a... Je. No to mi neříkej, že... Tady strávíme, vole, celý nahrávání jenom na jedné mapě, jo. Před chvilkou jsme to se Šifou hráli. A já jsem skončil druhý, jo. A teď nedám jako tady tu... pošahanou... Tyve, ale já kámo skáču strašně, jakoby, že jsem... Jakoby strašně od toho daleko. Mám to... Dal jsem to. Co je tady za mapu? Je. Jo, dobrý. Tak jsme zjistili, že bazén je asi tady. Jo. Do pytle, kámo. Ta druhá mapa je úplně lehká, to musíš zvládnout, jako ta... Jo, tak tohle je zrovna tady ta... Ale dal jsem jí taky. Jsem se do toho dostal. Jo. Teď je tady zase tady ta... Úplně... Je. Ještě chvilku a vyhodím počítač z okna, jo. Počkej, wow. He. Ty Už- vole, ta hra je vyloženě proti mně, kámo. Už vím, jak kam jsem měl skočit. Wow. A asi... A tohle mám jako udělat jak, mi řekni. Jo, tak na téhle mapě strávím asi nejvíc, protože... Aha, dobrý. Protože absolutně nevím. Ne, kurva. Pojď. Hej, to nejde, Hop, to je aha. úplně na píču. Ty jsi ty první. Jo, furt se na ty první. Já mám to No tak v klidu. Ty už jsem tam byl, ale... Kurva. Hej, to ne. No, konečně. Jsem první. Tak se nám to, Nejde, portal. tak se mi to nakonec povedlo, i přesto, že začátek byl trochu blbý, tak si myslím, že se to povedlo. Ale já se za tebe nemůžu portnout a nevím proč. V jaký seš, seš v té první? Druhý. Dobře, tak já se jdu koukat na druhou. Už jsem ve třetí. Tak jo, já už jsem tě teď viděl. Musíš spadnout, jakoby proletět, když proletíš takovou škvírkou mezi stromama. No, přesně touhle. Máš to? Jo, Takže jdeš na čtvrtou. přesně tak. Ok, čekám na čtvrtý. Tohle je taková těžší, protože ty tam dopadneš na slimy. A ty slimy tě musíš se vystřelit nahoru. A tam je portál potom nahoře. Jestli mi rozumíš. Aha, no. Ale jakmile dopadneš na ty slimy, tak nesmíš mačkat mezerník, jinak zůstaneš dole.
Musíš spadnout na ty slimebally a ono tě to odrazí nahoru a ty musíš přistát na takový ploše. Už jsem tam skrabil. Jo, ale přímo na druhé straně je ten portál. To je jedno. Tam doběhnu. Dobře. Pojď aspoň 4. nebo 5. místo to dáš. 4. určitě ne. Hej, ty... No tam jsou ty ještě ty bílé kostky, no to je docela takový jakoby, dalo by se říct takový na nic, ale tak. Do pytle. Hej, kámo. Tak ten to dá, tady ten. Pojď. Tak dáme ještě, viděl bych to ještě na jedno kolo, Skoro jsem tam byl. jo? Ještě na jedno kolo bych to viděl, Tak šup. jo. Ale já nevím, ono se tam nechtějí objevit ty arény. No, musíme počkat chvilku. Chvilinku. Je to tam, jsme tady. Tak, já si tady zkusím parkour. Hlasuj pro ty nejjednodušší mapy 2. Aha, dobře. Pozdě. Co máme za mapy? Tohle je pohoda. Jo, to jsou ty, který jsem chtěl hlasovat, dobrý. Já nechci příliš těžký mapy, protože na tohle nejsem úplně takový borec, takže. A zase jsme nemuseli strávit celou dobu, jenom, jak říkal předtím Šufa, u jedné mapy. No, tak tohle je zrovna ta mapa, kterou moc nemusím. Ale, No, já už to mám. ale dal jsem jí. Tak teďko, kde je ten posraný portál? Ne. Tak Tak, kde je portál? tak tahle mapa je úplně nejvíc easy, ale já jsem to Nice, dobrý. Hej, Domek, No. kde je portál u té první? No tam dole, akorát musíš to oběhnout, ty jsi šel přímo doleva na tu druhou stranu. Já už ho vidím. Mám to, a jdeme dál. Hop. Jo, dobrý. Jo, ale proč furt padám tím prostředkem? Tím prostředkem padat nemůžu. Aha. Jo, tak tady jsem skončil. Co je? Jdeme dole ještě přece. Jo, můžu. A hned to dám. Nice. Tak první už být nemůžu. Tak jsem druhý. Nice. V jaký seš mapě? V ty, jak tam byl na zemi ten slime ball. Nebo slime. Já už jsem dal. Teď seš kde? Nevím. Jsi ve 40. Jo, ve 40 seš. Takhle, no teď je to úplně easy, teď bych tam spadnul hnedka. Tady ta mapa, kde seš teď, tak ta je lehká, to musíš zvládnout. No, teď jsem tam skoro byl. Já jsem Ale tě viděl, skoro se ne... já jsem tě viděl, no. Spektím tě. Nice. Tady za tebou je portál. No a čeká tě poslední mapa, no. Tam musíš hodně zatáčet. Boom, asi. Dal jsi to? Jo. 4. místo je tvé. Nice.
Pěkně, hezky. Uhasím se? Tak. Nějaký tady TM vyhrál. Kde jsou ty lidi, kde to rozkotali? Tady ještě někdo je? Není. Takže v 5 jsou všichni. A už to dodělali asi. Game over, no jo. Dík za hru. OK. Tak kde seš? Tady jsem. Tady. No tak pojď. Tak jo lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Říkal jsem, že to bude kratší, ale tak myslím, že to má okolo 10 asi minut. Dali jsme 2 hry, docela se to povedlo, jedno jsem skončil první, pak druhý, Šufa se po druhý umístil na 4. místě, což je taky dobrý a uvidíme teda, jak se vám tady to bude líbit. Pokud se vám video bude líbit, tak dejte like, nezapomeňte dát odběr a sdílet video a mějte se hezky a zatím čau. Čus.